Čau lidi, já jsem The Bulda a tady to je jedna stálá mapa, jmenuje se Mansion a je to docela hezký takový a nenávidím, když se tady spám, tady se úplně šíleně spávají zombie. Ještě zombie nebouchá, no, omlouvám se za drobné sekání, no prostě za lagy se omlouvám. To, jo, jestli slyšíte něco pípat, tak to je tady prostě nějaká pračka. A ty lagy se fakt omlouvám, ale ono to nějak, mám prostě chabej počítač. Od června bych měl mít, možná se šetrím prostě na hlavě nějaký dobrý. Ten stanovuje se a s kamošem Barbartkem budeme natáčet, který tu není. A já tohle video dám na YouTube, ale to nejsou informačky, tak čau.